inspiraci, připomenutí některých cvičení, průpravných her, které už třeba jsem zapomněl, nepoužívám, takže je to i takové osvěžení a určitě to inspirace do hodin tělocviku. Házená je tam všechno to, co je pro děti přirozené. Hodit, chytit, běžet a potom i zapojit se do kolektivu, spolupracovat v kolektivu. Už jste to zkoušel aplikovat ve vaší hodině? Zkoušel jsem to aplikovat u 4. tříd, u 9. tříd a samozřejmě pokaždé je to trochu jiné, ale děti to baví, protože děti baví to, kde je okamžitý výsledek. Házené, jak víte, padá spoustu gólů, 40, 60 gólů za zápas, takže tam dá gól skoro každý, takže každý pocítí úspěch a je spokojený. Do výukové lekce se zapojili děti ze základní školy Žákovská, kde se právě vzdělávací program odehrával. Líbí se mi strašně moc tady tyhle hry, to je strašně dobrý, naučí se tady házet, chytat míče, dávat góly a máme tady strašně dobrý tým. Chtěl by si to takhle dělat ve výuce tělocviku? Jo, jasně, to chtěl bych. Mně se to tu tady líbí, protože jako spolupracujeme a kdyby jsme spolu nepracovali, tak prostě by to tu dopadlo hrozně. I v Havířově se nachází oddíl házené pro děti, a to pod který je součástí Moravia.